Dobrý den, mé jméno je Jan Brádle a vítám vás tady na náměstí Míru, nedaleko Italské ulice, kde vám chci představit krásně zrekonstruovaný činžovní dům a v něm byt na pronájem. A velkou výhodou jsou nedaleké Riegerovy sady s plaveckým bazénem, které poskytují dostatek prostoru pro procházky či sportovní vyžití. Tak neváhejte a zavolejte mi. Budem se na byt podívat a já se na vás budu těšit.